Dopis pro seniory od pana biskupa Pavla Posáda. Moji milí seniori, v poslední březnové dny jsme završili postní dobu oslavou zmrtvýchvstání Ježíše Krista a můžeme tak opět mocně zakoušet, že každého z nás Bůh povolal mezi své přátele a dědice Božího království. Velice rád bych vás k příležitosti druhé neděle velikonoční, neděle Božího milosrdenství ujistil, že také vy máte v Božím království pevné místo. Na prvním místě vám chci vyjádřit velké poděkování. Poděkování za to, co jste ve svém dosavadním životě dobrého vykonali a také za vše, co děláte nyní. Někdy se vám možná zdá, že už toho zvládáte čím dál méně, protože vám ubývají síly, nebo už jste třeba méně pohybliví, nemůžete vycházet z domu a podobně. Jsem si vědom, že při pokračujícím věku je stále složitější se aktivně zapojit do společenského života kolem vás a do života vaší farnosti. Chci vám poděkovat za všechny oběti, které se s tím pojí, například, když i přes bolesti, omezené možnosti pohybu či v zimě přijdete do kostela, snažíte se být trpěliví vůči neposedným malým dětem při mši svaté. Děkuji vám, že se snažíte i nadále být užiteční pro své okolí a svou farnost tak, jak umíte. Je důležité a krásné, když ve farnosti spolu s rodinami, manželi a dalšími vytváříte společenství, které je milé Bohu i lidem. Přinášíte do vašich i do farních rodin mnohdy nedoceněnou, ale nenahraditelnou životní zkušenost, moudrost a trpělivost. Máte také víc toho, čeho se pracujícím a rodinám příliš nedostává. A to je čas. Čas k laskavému a trpělivému naslouchání lidem i Bohu, čas na modlitbu za své blízké a svět kolem vás, čas na četbu písma svatého, čas na tiché přebývání před Pánem. Prosím vás v tomto papežem vyhlášeném roku modlitby, neustávejte v modlitbě, zejména za naši diecézi, za vaši farnost. Bez vás se neobejdeme. Věřte, že dnešní svět vás potřebuje, své skryté životní hrdiny a vzory, kteří se nenápadně dělí o své poklady srdce, svědectvím života i slova. Děkuji vám tedy za vaše modlitby, oběti a za vše, co pro všechny lidi kolem sebe děláte, anebo i za to, že přijímáte vaši nelehkou situaci v naději našeho Pána. Přeji vám, abyste vytrvali a zůstávali i nadále darem pro své okolí. Avšak největší dar pro nás, pro všechny je Bůh. Z jeho pomocí a jeho požehnáním jsme šťastní, ať už jsme v jakékoliv fázi svého života. Loučím se s vámi slovy moudrého kněze monsignora Josefa Kratochvíla, který od roku 1953 až do své smrti vykonával funkci kapitulního vikáře místo internovaného brněnského biskupa Karla Skoupého. Kéž vám přináší naději a pokoj. Modlitba ve stáří. Bože na nebesích, jak na mě dolehlo stáří a únava. Život má pro mne už jen trampoty a připadám si tak neužitečný. Často už nerozumím lidem a cítím se mezi nimi tak opuštěný. A přece by mé srdce ještě rádo rozdávalo lásku. Jiného už nic nemám. Chtěl bych domů k tobě a ke svým drahým, kteří jsou již u tebe.
Pevně však věřím, že můj život má ještě posvátný smysl, když mi jej tak dlouho ponecháváš. Dívám se vždycky na kříž našeho Pána Ježíše Krista a čerpám z něho všechnu sílu. Pane Ježíši, když ty jsi visel v tisícerých bolestech na kříži, také už si nemohl nic dělat. Už si nemohl jít k lidem, aby si jim pomohl a uzdravil je z jejich nemocí. Jen krev tekla z tvých rán. Zkusil hrozně, jak to je tvrdé a trpké, když lidé už od člověka nestojí. A přece si dal právě na kříži a z kříže to nejcennější. Ze ztracených synů jsme se stali dítkami božími. Věřím tedy, že i já mohu právě teď konat to nejlepší, když spojím své trampoty a svou opuštěnost s tvým utrpením a nabídnu je z kříže svého života nebeskému Otci, aby všem lidem daroval bohatství svého požehnání. Amen. K tomu všemu vám žehná, modlí se za vás a prosí také o vaši modlitbu Pavel Posád, pomocný biskup Česko-Budějovický. Tento pořad vytvořilo pastorační středisko Biskupství Česko-Budějovické za finanční podpory spolku Most.